Pozor. Něco jako dobrýho a mohli jsme na tom třeba dělat. Gucci bunda, kdyby v tom byla, pozor. Kamaráde, jak tohle to Mko využije, až bude zase spát v kanclu u Michala na gauči? Smrdí? Ne, není to jako, že to smrdí jako levnej plast. Ono se to roztáhne trošku, teď se to nafoukne. Co tam je na tom obrázku? Jo, tady do toho si máš dát ruku takhle. Takhle by si jakoby spal a měl bys tady v tom ruku. Ne. Jo, tak takhle spí ta paní, vole. Ale to je ve skutečnosti dobrý polštář. Si to podepírá krk, takže máš rovně hlavu s tělem. Ne, to je fakt příjemný. No. Jako ty vole, to není... Ten už. Jo. Dobrý. Není špatný. Za kolik si myslíš, že se dá koupit takový polštář? Je na něm nějaký branding? Tenhle ten čínský nevím, ale když si koupíš normálně třeba jako Visku, nějaký ergonomický polštář, tak podle mě stojí třeba litr jako v klidu. Fakt? Takže budeme počítat tady ten třeba 300 korun? Jako 300 korun to hodnotu mít může, podle mě.